Ahoj, já jsem Zuzka, národní lídr jezdectví v Decathlonu a dnes se společně podíváme na to, jak vybrat jezdecký klub. Taky jste se zamilovali do koní? Přemýšlíte, jak a kde začít? Výběr klubu není jednoduchou záležitostí. Společně se podíváme na pár základních otázek, které je dobré si zodpovědět předtím, než klub vyberete. Chci pomáhat s prací ve stáji? Chci jezdit western nebo Anglii? Rekreačně nebo závodit? Kolik mohu za měsíc zaplatit za lekce? Jak daleko budu dojíždět? Napište nám do komentářů, co byste si zvolili vy. Na základě těchto otázek budete hledat jezdecký klub, individuální lekce, soukromého chovatele nebo turistickou jízdárnu. Členství v klubu se nejčastěji platí měsíčně a počítejte s tím, že budete pomáhat při provozu ve stáji. Při individuálních lekcích se zaměřujete na výcvik a přípravu koně před a po výcviku. Obecně lze říci, že čím více jste ochotni se podílet na péči o koně, tím méně platíte. Počítejte tedy s tím, že vás budou čekat víkendové služby, úklid hnoje a vodění koní do výběru. Jezdecký klub nenajdete v centru města, často se nachází na jeho okraji nebo ve vesnici. Počítejte tedy s dojížděním. Obecně lze říci, že je lepší si vybrat dobrý klub v delší dojezdové vzdálenosti, než špatný klub za domem. A na co se koukat při výběru klubu? Především na bezpečnost jezdců i koní. Při návštěvě se ptejte na to, kdo výcvik vede. Zda jde o jezdeckého instruktora, trenéra s licencí České jezdecké federace nebo alespoň jezdce s licencí. Všechny osoby oprávněné k jezdeckému výcviku si můžete ověřit na webu České jezdecké federace. Měli byste se ptát i na to, kde probíhá výcvik. Zde je k dispozici krytá hala pro nepříznivé počasí nebo pouze písková jízdárna. Jak dlouho trvají jezdecké lekce? Zeptejte se na to, kolik času skutečně strávíte v sedle. Nejčastěji lekce trvají 45 minut a zahrnují přípravu koně před i po ježdění. Jaké potřebujete vybavení? Bez jezdecké přilby na koně nesedejte. Jak vybrat přilbu, se dozvíte na videu tady. Některé kluby půjčují bezpečnostní přilbu, chránič páteře nebo i vestu. U některých zas musíte mít vše nakoupené před první jízdou. Zeptejte se také na to, kam si můžete své věci odložit a zda je skříňka či místnost uzamykatelná. Jak je zajištěna bezpečnost? Ptejte se také na to, zda výcvik začátečníků probíhá na lonži, zda sedla mají bezpečnostní třmeny, nebo výcvik probíhá v kryté hale či uzavřené pískové jízdárně. Nezapomeňte se zeptat i na koně, kolik jich mají pro výcvik k dispozici, jakou mají povahu, jaký je jejich režim pracovních dnů a volna a zda absolvují jeden nebo dva výcviky za den. Dobrým vodítkem je ochota na tyto otázky odpovídat nebo možnost individuální návštěvy, kde vše proberete osobně. Připravte se na to, že klub se může ptát na vaše zkušenosti, případně zjišťovat motivaci, proč chcete s jezdectvím začít. V případě, že vám z nějakého důvodu nebude vyhovovat organizovaná výuka, můžete vyhledat i soukromého chovatele. Zde buďte však zvláště pečliví, neboť některé zlozvyky, způsobené neodborným výcvikem, se jim těžko napravují. Moje rada na závěr. Myslete i na své zdraví a ověřte si, zda vaše zdravotní pojištění kryje i úrazy způsobené rekreačním jezdectvím. Žádný sport není bez rizika a určitě je lepší být připraven, než později překvapen. Věřím, že vás jezdectví nadchne stejně jako mě. A pokud budete chtít více videí z jezdeckého sportu, napište nám dolů do komentářů. Odebírejte kanál Decathlon Česká republika a nezapomeňte sledovat naše další videa.